Tak to je Řeben Šumavský. Hraniční, dá se říct. A já jsem vystoupil z rychlíku vyšší kvality na trati Klatovy Železnárda, protože tam na dole musí mlha, tak jsem se vypravil na Šumavu. Stejně nápad měl asi 1000 lidí, nebyl jsem tady dlouho. Rychlík vyšší kvality, špinavé jak prase, výluka autobusama, takže zábava hned na začátek, ale věřím, že si prostě to vyberu tady tím tou cestou do Železné Rudy přes, vystoupil jsem v Zelený Hlotě, kdo to trošku zná, přes Prenet, Mustek, Pancíř do Železné Rudy. A vždycky po cestě, když bude něco, co bude za to stát, tak budu natáčet, protože je to takový lehký, teda rychlej trekking, jak tomu říkám. Sice poměrně prudký stoupání, ale zase jsem na lehko a budu chvátat, protože je to okolo těch 20 km a nemám na to tolik času jako jindy. Někdo mi vyčítá, že dejchám ve videích, tak až nebudu dejchat, tak budu mrtvej, protože na tom, na té kameře to vypadá jako rovina tuto, přitom je to kopec, jak říkám, že je vidět, jak mají mravenci spocený prdelky, protože máte ten terén u obličeje blízko. Vyrazil jsem tak 11 hodin od toho vlaku, zdravý. No, v kolik budu na Rudě, ale budu dělat asi nějaký pauzy, protože je tady co fotit. Aspoň doufám, nebyl jsem tu, počítám to už několik let. Naposledy jsem to byl jako obtloustej 96-kilovej. Teďka o těch 15 kilometrů to pozná, že se mi daleko líp. Dechání je přirozená věc živýho organismu. Dechají kytky. A protože nejblíž té kameře je můj ksicht, tak je to tam slyšet, no. S tím se nedá nic dělat. Už jsem včera vybíral nějakou trošku vyspělejší techniku na natáčení, ale zjistil jsem, že tu v těch požadavcích vyhovuje to, co mám. Maximálně bych si pořídil vyšší řadu HX90, protože HX100 to už je moc drahý a má to věci, které bych neužil. Ale o té 90 se budu přemýšlet, protože jsem už moc nevyrábí kamery, které mají 30-násobné přiblížení a já ho celkem využiju. Takže stoupám na Šumavský hřeben, ne na ten hraniční, ale na ten, co je přes údolí, na pak se svažuje do vnitrozemí. Tady ta cesta na ten Prenet je taková trošku zrádná. Já se potom kouknu doma do mapy, kolik byla stanice, jak vysoko a kolik je Prenet. Prenet je určitě přes 1000 metrů nebo tak nějak. A je to o tom, že já už jsem odložil čepici, bundu, tady ve stínu to fouká a sluníčku to pálí a když se člověk pohybuje, jak se spotí, takový zrádný období teďka, tohle z toho podzimu, kdy jsou ty rozdíly veliký a pamatuju si, že jsem největší stoupání v životě, jako co se týče prudkosti, bylo v rumunském pohoří Kozia, kde jsme od řeky Olt, která je asi 300 metrů nad mořem zhruba, stoupali na vrchol toho pohoří, kde je meteorologická stanice, to je přes 1600 metrů, co je 1700, takže opravdu na krátkém úseku, tam jsem fakt lezl po 24-kilovým baťohem, místo má ne všude, ale takže ono někdy nemusí být vysoký pohoří nějaký extrémně a to stoupání, ta prudkost je i v takovýchhle místech. Tady třeba jsem se nachodil kdysi hodně
i se sněžnicema. Na kole jsem to taky projel. Sněžnice tady po cestě na Prenet ne, protože to byla silnice de facto. A jakoby trošku, ne, zrovna posypané, ale na sněžnicích se nedalo. Takže jsem se tu plácal po ledu. Nějaký krmelec. Hodně zašlej. A dalo by se tam spát. Takže jsem potom na tom Prenetu už vlastně taková ta cesta, kde jezdí auta, končí. A takže jsem potom šel taky takhle spocenej. No a než jsem šel ještě dál o kousek, tak se zase zatáhlo najednou a začal by úplně vítr a bylo ošklivě. Takže s oblíkáním, jako je to vždycky takový achrlatý, co si vzít, když je zima, nebo i ten podzim, takže v letě to je celkem jako snadnější, protože tady na té Šumavě, sice jsou to taky hory už, ale ty rozdíly v těch teplotách jako v letě nejsou tak hrozně jako teď na podzim a v zimě. Tak jsem vystoupal tady na Prenetu jako ke kapli zatím. Tady je tabule, která říká, že se tady pěstuje smrk steplý tady v té ohradě. Ahoj. Teďka pijeme okolo steplýho pejska. Tak tady je ta kaple. Tak ten už tu byl tenkrát pejsek, kaple taky opravená. Kdo se to bude chtít přečíst, tak se může zastavit a video, přečíst si to. Pejsek vypadá na straně plot nic moc, ale má ještě nějaký provaz. Na teploměru je 14 stupňů. Tady to není jako Prenet, ta chata, to je nějaký středisko nějakého podniku. Prenet se opravuje, jak vidím, opět už spoustu let. To bylo místo, kde jsem se vždycky sušil záda. Abych pokračoval potom dál. Dal jsem si pivku, no, nedám si nic. Budu dál bez toho. A doufám, že tam ty chodci přede mnou, že je předejdu, abych, nebo půjdu jindy, abych šel sám zase, protože chodím radši sám. Takhle to vypadá, když někdo řekne na Prenetu, to ještě není jako vrchol kopec, ale je to bývalý hotel, rekreačka, ne hotel, tam další pejsek, ale vypadá to, že je to pořád opravdu, že to není ještě otevřený. Trošku se to hnulo za ty dva roky, ale moc. Tady to jsou takový body záchrany, se tomu říká, jsou tady telefony důležitý, ale a má to číslo, ale zase si říkám, když další bod záchrany bude, já nevím, 5 km daleko, mě se nejsou blízko u sebe, ale někdo to tu nezná, tak jak se nahlásí, řekne, já jsem někde u bodu 50, nebo je to sice lepší než nic, ale zase si myslím, že to až tak moc zase nepomůže, nevím, přemýšlel jsem nad tím, že někdo prostě nebo někdo si toho nevšimne, toho čísla, třeba jenom si ho nezapamatuje a tak dále. Takže chodci zůstali za mnou. Prenet rozestavený
Vypadá to spíš, že to má někdo soukromě, nevím, vidíme na pár let, jestli to ještě dožiju, protože to tu bývalo docela pěkný, ale tak nevím, co s tím kdo zamýšlí, nemají peníze. Takže já stoupám dál zase, teď jsem 1050 zhruba. Teď chvátnám nahoru, abych se dostal na nějaké místo, kde jsou průseky, paseky a bylo vidět dolů, protože dole je inverze a tady se to začíná pomalinku zatahovat, abych natočil ještě něco zajímavého, protože ta inverze je prostě nádherná tady v horách. Tak budu dýchat a držet pusu a až budu na nějaký místě, kde bude vidět, tak zase zapnu kameru. To je taková krásná školka jedliček. Doufám, že to někdo neobjeví, ale to asi bude zřejmě možné pěstovaný kvůli vánočním stromkům. Pochybuju, že to dneska někdo pěstuje, aby obnovil někde rušeno z veliký. Ale krásný. Měli by se to vybrat. Ale je to daleko od silnice, takže je to tu relativně bezpečí. Pochybuju, že by někdo tady uříz jedličku a tahal jí x kilometrů někam po autu. Tady po té cestě se jezdit nesmí, když nesmí. Co to je u nás nesmí? Pěkně. Buky, no, ty nebudou na vánoční stromek, takže by se změnila nějak doba, kdyby se místo jehličné mělo vypadat červí, nebo třeba vůbec nic. Jsem tam borůvka vidět, tady ne, tam úsvětní už byly, tady už to docela fičí dost a se dostanu na místo, aspoň doufám, že to nějak nezarostlo moc za ty dva roky. To jsem tu zhruba nebyl, že bylo vidět dolů do údolí. Protože já jsem takový opar. A já se tam vyměním pokrývku hlavy, protože už jsem to najednou videu říkal, tady ten šátek, nevím co s ním je. Vezím, to dostal jsem ho od kamaráda. Mám jako líbí se mi a jakmile si ho vezmu, tak prostě mi otečou za několik, já nevím, desítek minut v oči. No, víčka nahoře i dole víc než je mým zvykem a docela mám takový nepříjemný pocit okolo očí. Nevím, jestli to je spojitosti s potem třeba, protože kdyby někdo věděl, učený, zda ten pot může něco vyvolat jako se spojitosti s něčím, protože mám takový někdy s ním třeba klobásu nějakou a většinou to je z klobásy nebo z nějaký uzeniny. Osypu se v místech, kde nosím bederák, nebo nosil jsem bederák. A trvá mi to několik dní, jako jakou kopřivku mám. Než to sleze, úžasně to svědí. Že tam jsem zapocenej a není to jenom potem, je to ze spojitosti s nějakým jídlem, protože nemám to třeba 3/4 roku, nebo já nevím, většinu to nemám, ale stane se, že já jen dvakrát do roka něco s ním a osypu se. Když jsem toho bedaráku, tak já jsem ho neměl ty 3 dny a přežil jsem to bez bolestí zad s celkem suchýma zádama, nebo relativně suchýma zádama a asi budu v tom pokračovat, jako ho nenostit, uvidím, jak to bude se zádama dál, ale ani nějak ramenami neboli, nebo trapezák, celkem to šlo. No. A měl jsem takový volnější pocit v tom oblasti těch boků od toho pasu, než když jsem tam měl stažený bederek. No, jako když jdete v zimě, tak v začátku to je příjemné, a když se potím začnete potit a přijete vejš, jako teďka jsem třeba zase o kus vejš a už je tady chladno a je to poznat. Jo. Kdybych se nehýbal, tak si hned vezmu tu bundu, co mám na ruksaku. Tak klačím k místu, který by měl relativně být volnější na výhled. Já jsem chodím, nebo chodíval jsem s dětma z práce, z vlastňáku a
jednou jsme tady šli s kolegyní tady v těch místech, která se mnou byla asi dvakrát jenom a jeden z těch kluků povídá, hadle, já tam vidím prasata, jak tam jdou. Kolegyně, tady na Šumavě, prasata, kluzy sokozu. No až když tady přes cestu potom důsledem asi 8 přiběhl jeden kanec, přetopal si v době, kdy jako se páří, protože určitě to byl kňor, oni jako s tím stádem ty starší moc nechodí, tak prostě ustrnul a mám vleze na strom. Ale jen tak pro zpěstření jsem si vzpomněl na místo, kde jsme je viděli, tady ostružní, jak se neurodilo, nebo že to otrán spíš se neurodilo. Šumavský les ve výšce přes 1000 metrů. Stromy se začínají zkracovat, to potom bude vidět na tom hřebení odevřeným mezi Pranetem a Muskem, jak jsou tam ty stromy ošlehaný a relativně jako jsou malý s růstem. Jsem se dostal se v kousek vejš tady na rozcestí. Tady jsou takový tabule, co byla tam dole u té kaple. Učiná stezka, už se ho stáčí, to se asi stáčí tam dolů, protože Hojsovka je tam dolů v dělíku. A Hojsovka stráč. A tady to vzadu, to je ostrý. Zkusím přiblížit. Vidím na to se z jiné strany. Tam, co jsem byl zase 1. května, co chodívám, vypadá to, že ta inverze se nějak rozplynula, ale já ještě budu potom stoupat vejš tam nahoru, takže to bude, snad to bude vidět tam z té cesty nahoru, co jde. Byl takový výživný kopec, a co jen tak pro zajímavost je ten hřeben. Tady zatím zachází za těma stromama, co je ta vlastně pokračuje tu jezerní stěnou, nebo jezerní horou. Jo. A tam to jde po hranicích a tady si přezuju pokrývku hlavy, protože už mě ty oči docela tlačí. A zkusím to, jestli mi to přejde, když budu mít čepici. Začíná foukat, takže možná, že to bude fučet v tom mikrofonu. Vidím, dám ten šátek na mikrofon místo na hlavu. Tady je trošku vidět dolů do údolí, ale moc ne, jak tam stoupá mlha nebo vlastně ta inverze, tak dá se říct, no to je spíš mlhavý, takový nepotrhaný. Není to typický, jako třeba jsou ty hladiny, jako když jste na moři, tady ten kopec, co přes ten foťák a tu kameru vypadá placatý, ale není, to je ten Pranet, který jsem teď přešel. A tam dolů je vidět potom, jdu dolů směrem jakoby do vnitrozemí. Byly doby, kdy tu bylo vidět do Klatov, nebo na Klatově směrem, protože dneska není jako dobrý výhled celkově. Vidíte sami, že se to začíná jako potahovat takovou takovým bílým lítěm. Tam dole ještě někde je vidět, že svítí trošku sluníčko, ale nic moc to není. A foukat. Takže to je pohled takovej asi poslední tady na tu stranu směrem do vnitrozemí a na hranice německo-český a pak když se přehoupnu přes Mustek, tak zase bude vidět na druhou stranu, aspoň doufám, na Velký Javor a na to Železnorudsko, takže zatím to vypnu, vidím, zase jestli něco bude zajímavé. Dám si jabko. Jinak dnešní moje strava je... Mám dvě jabka. Jo, takovýhle, dvě jabka a měl jsem snídaně jako poměrně solidní a
třeba po cestě něco potkám, nebo jedou cyklisti, šílenci, tak si musím natočit. Celkem bez půdu sebezáchovy. No. No nic, no. Tuto už mám za sebou. Děžte sami, že z toho fofru zase vypadá to, jako když to je, jako když to je jenom tak lehce nakloněná rovina, ale to se šup, ještě tam kus dál, to je ještě větší, to je takový ten kopec, kdy na běžkách je to tu ledovatělý koryto a vybaví se mi vždycky vtip od Honzy Vyčítala, to byl takový ten, jak maloval ty hranatý pajduláky s těma chlupatýma očima, jak je medvěd pod takovým kopcem, popadá se za břicho, z toho kopce padají lidi prostě, kousy lyží a tak, a on říká, tak tam byl, no co čumíte, přerušil jsem zimní spánek, abych se kouknul, jak si tady lámete hnáty, takže takhle, když se tady pod ten kopec vleze, to tak se to může klidně přihodit v zimě, protože opravdu je to tady držkopádový kopec, a kdo byl někdy na Šumavě a jel tady po tom hřebení dolů, tak si na to vzpomene, jestli se někdo dívá na videa nahoru, třeba kdo tady někdy byl, na těch běžkách je to takový dost ošajstlý. Tak jsem chvíli natáčel, protože jsem potkával několik desítek mladých lidí, jako nějaká škola, nevím co, je státní svátek, takže by škola vyrazila, nevím. A byli to tak jako studenti, to vypadalo, nebo v tom věku, byli nějaký po kouskách 30, možná víc. A tak nějak šli otráveně, zírají do těch svých faunů. Já tomu říkám pádla, protože mě to velikostí a ty iPhony nebo Androidy, nebo k tomu odborně říká, já tomu říkám pádlo, protože mi to velikostí připomíná prostě pádlo. A jsem si říkal, jako měli teda modrý pusy od borůvek, což je vidět tady, že jsou, takže tady někde trhali, tak si dali aspoň do nosu. Umí zážitek. Byl tam jeden známý, tak říkal, že jdou na vlak. A jakož je jedna hodina, zhruba nebo bude jedna hodina, a už jdou na vlak, a na vlak mají kus cesty, tak jdou opačně, tak usuzuju, že jeli lanovkou na pancíř, protože pěšky by to asi nestihli celou tu trasu. Tak to se nevím, no, kdo to kdy vyrazili. Ale většinou to tak lidi dělají, že to jdou obráceně, že prostě jedou do Železní Ludy vlakem, nebo na špičák, teda spíš na špičák vystoupí, jedou lanovkou, vidíme, jestli jede, no, až tam budu. Až jedou lanovkou na pancíř, to je nejvyšší ten bod dnešního mýho chození, a pak jdou po hřebeni relativně rovně a z kopce, teda hlavně. Vlastně nejdou do žádného kopce nahoru, jenom dolů. Pancíře už je to jenom dolů. I ty vrcholové partie byly zničený Kirillem. A já jsem tady jako trouba nerozumnej tenkrát pár dní potom Kirill zapadl sněhem, to byl jsem vyrazil, že jsem nevěřil, že to je taková spoušť. Dostal jsem se tady do takový polomu, že jsem si myslel, že prostě z toho nevylezu, že tam budu se přenocovat, protože bylo už půl pátý šero. A pak jsem nějak vylez, najednou jsem byl pod pancířem, slyšel jsem motorovou pilu, jak se někdo prořezával, tak jsem si oddych, ale měl jsem bobky, protože jsem přelízal padlý kmeny, padlý větve, teda ty větve zapadan sněhem, nohy do toho se zašpricovávaly. Musel jsem na jednu z cesty doprava, dolů, na jednu z cesty doleva, na druhou stranu. Ztrácel jsem tu cestu, ta krajina se úplně změnila. Ale zrovna v těch místech si pamatuju, že jsem byl z toho dost jako vytrslej. No. Říkal jsem si, to jsem asi ani neměl. Nevím, jestli byl tady signál, si nepamatuju. Mobila jsem tenkrát už měl, ale nevím. Takže mám zase vzpomínku, pokus dát tady na tu pláň.
Já jsem se před lety placetil se stažerným zadkem, protože jsem si říkal, nebál jsem se ani tak toho přenocování, jako toho, abych si nezlámal nohu nebo něco takového, když jsem slizal z těch padlých stromů. Tak. Člověk dělá nerozumné věci v 50. No. Tenkrát, já už si pamatuju, ten kdo přesně byl, ale už je to pár let. Tady funkční závora. A teďka jak by nemohli odsaď tam, anebo odsaď tam. No spíš obrátím, když se dostanou sem, tady je tuším chráněný území bude. Nebo zvláště chráněný území, asi nevím. Říkám, nebyl jsem tu 2 roky, nevím, co se tu za tu dobu jako stalo, nebo vyrostlo a tak dále. Nebo padlo naopak. Jelení stopy krásný. A na tu stranu se teď ukazuju, tam jsou takové místa bez lesů pod můstkem. Tam, tak to je, tam hodně trubí, ale není taky vlastně ty šumavský. Ale když jsem dneska viděl ty davy těch lidí, tak nevím, jestli taky bych to někdy mohl zkusit jít si to poslechnout na Šumavě než český mas, ale český les je oáza klidu a míru proti té Šumavě. To je paseka po Kyrlu, jedna z těch mnoha tady na Šumavě. Teď se zase trochu víc cvičí, zase jsme o kousek vejš v cestí pod Muskem 1190 metrů nad mořem. Tam dolů je to na Suché Studánky, Čachorov, Hrtice, to je na stranu jako do vnitrozemí. Tady to. Tady se dá dostat až na Hojsovku a na Ostrý. Já budu pokračovat na Mustek. Tady jsem sliboval ty stromy na tom hřebení, které je zhruba 1200 a nějaký drobný nad mořem. Před Mustkem. Ty stromy jsou starý, jo, ty nejsou nějaký mladý. Protože co sem chodím a chodím sem hodně let, tak jsou pořád stejní téměř, no. Zdají se. Teď se mi potvrdilo zase to, co když jsem šel na ten Ostrý v zimě, teda v zimě v květnu, že mílo mě zase naproti mě, to znamená asi zase lanovka a šup z kopce dolů, spousty, no, já nevím, řeknu 15 lidí, ztroušený skupinky, 2, 3, a já je zdravím, tak ty, co byly takový dozdalená, jako nemyslím ksichtě, myslím jako hadry, tak ty zdravili sami tak nějak dopředu a smívali se a pak byly takové 2 skupinky těch barevných hodně, teda myslím jako barevný, že mají barevný jady na sebe, aby si to asi někdo nebral, že jsem nějaký to rasista, xenofob, jak slyším často, tak ty prostě jako když se mi pozdravil, tak koukali jako jestli něco nechci vzít nebo takovým pohledem jako co nás zdraví, jako když nás nezná. Jo, takže je to takový, nevím. Němce nějak moc nemusím, zvlášť poslední roky, ale fakt je ten, že když se tam přijde, tak jako se hlásí k člověku na těch horách nebo někde v samotě. Což je chvála zase českého lesa. Zní to blbě, ale je to tak. Musím pochválit. Jestli mi bude rozumět, ale nevíte, že tam na tom Chocku tam zdraví, možná už jsem to říkal nějakým videu, tam zdraví i děti malí,
pubertáci, až se člověk říká jako, kdo vás pozdorí 15, 16 letech vyroste, tak si říkáte, co ze mě dělá prdel, nebo já nevím. A ne, opravdu, jo. Ale tak ty lidi z těch měst už ne, nevím. Jestli to je tím, že jsou z velkého města, že je to anonymní takový ty města, nevím. Takže pokračuju směr Mustek. Tady začínají být výhledy do údolí zase na ten hraniční hřeben. Teďka je vidět takový kotel pod tím Ostrým. Je to v mlze. Uvidíme, jestli bude vidět od té chaty z Musku líp. Teda chaty. Bývalý chaty, dneska základy jenom, nebo už možná ani základy, jenom takové je tam bouda. Já nebudu moc mluvit, protože fouká, jenom to takhle zkouknu. Dole vidět inverze. A tam zádu je Ostrý. Se z jiné strany trošku jiného úhle. A od Musku zase jdou davy. Tak jsem zvědavý, jestli se pozdravíme zase. Nebo jestli budeme na sebe jenom čumět. Teda já ne, já pozdravím. Tak tu s tím jsem se pozdravil. Jsi zase trochu hřovaný pro změnu. Pražáci, proměnu, ale jsou z Prahy. Já jsem je chvíli poslouchal. To ne proměnu, že by to něco špatně, ale oni jsou někdy to. Rádi slyšet, no. Teda spíš mám zkušenosti, protože maminka moje pocházela z Prahy, nepocházela, protože tam mám půlku rodiny v Praze, tak vím, že ty rodilí Pražáci, štěný fakt Vltavou, ty jsou naprosto většinou v pohodě a nedávají to na sobě najevo nijak, kdežto takový ty, co přijdou s nějaký vesnice, tak za dva roky už prostě jsou z Prahy. Co? No, z Prahy. Jo, a přitom jsou nějaký prdele tohle někde v jižních západních Čechách. To samé se mi někdy zdálo, když někdo odešel. Já si pamatuju, starý pan Baťa byl v Americe většinu svého dlouhého života. A mluvil perfektně česky, když přišel po roce 1989, naprosto perfektně. A Wendl, tenista, ten tam byl chvíli a potom, když jsem někdo slyšel mluvit česky, tak to bylo taková ta americká čeština takže ono to je zase jako všechno v lidech. Nikdo nezapomene za 50 let. Někdo zapomene rychle, nebo chce zapomenout červí, no. Nebudem to pitovat, nebo nebudu to pitovat. Jinak k tomu dialektu, jako je to jasný, že my západočeší mluvíme jasně a pražský nářečí je taky jasný a moravský Brno a tak. Takže to není žádný posměch, to je prostě konstatování stavu. Dole prádelna a už to tu docela dost fučí. Počkal, než lékači odjeli, abych něco řekl tady k tomu, no oni ještě neodjeli. Tady na tom místě stála chata na Mustku, respektive jako, no chata to byla
kuchářská chata. Tady jsou základy, tady ještě jsou nějaké dlaždice vidět z něčeho, z čeho si. To tady potom postavili dodatečně, už dávno potom vyhořilo. Nevím přesně něco po roce 90 nebo 89 to bylo. Takže tady to někdo nechal boty. A někdo nechal bordel. A tady je ta, tady ten obrázek. Děkujeme, že po vašem odchodu to nezůstalo odpadky. No. Tady takhle vypadala ta chata. Myslím, že to tenkrát měli železničáři. Tu dobu, kdy to vyhořelo, nevím. Nejsem si jistý, ale... Tady na té straně už se dělají takový dramatický mraky, hledle jak kůzkový. Takže zase popojdu kousek dál. Jinak jsme 1200 a něco nad mořem. Tam vzadu je krásně vidět, jak se ta mlha žene nahoru za mnou, nebo ne za mnou jenom, ale že jsem nahoru, protože tam ten kopec se začíná mizet a v tom dělíku tam jsem byl před nějakou hodinou a táčel jsem tam pohled do toho vnitrozemí, jsem se snažil, teď už je to utopený mlze. No a je, já nevím kolik, no, něco po jedný hodině. A vzadu je krásně vidět, jak se ta mlha žene nahoru za mnou, nebo ne za mnou jenom, ale že jsem nahoru, protože tam ten kopec se začíná mizet a v tom dělíku tam jsem byl před nějakou hodinou a táčel jsem tam pohled do toho vnitrozemí, jsem se snažil, teď už je to utopený mlze. No a je, já nevím kolik, no, něco po jedný hodině. Do 28. září navrácelo svátek svatýho a jinýho. A já jdu po celkem dnes frekventované cestě turistický a hřebeni Šumav, jenom jednom šumavský hřebenu. A tady zleva už se ozvaly dvě rány. Tak jestli to někdo střílí, nevím co teďka. Tak protože pámbu. Protože to je, jako tady je to fakt dost frekventovaný. Jsou tu houbaři. Jako zase půjdu prostě se těšit na český les, řeknu to na rovinu. Jo, protože není to tu ošklivý, je to tu zase trošku jiný, ale prostě je tu strašně lidí. Je fakt, že potom, když není žádný svátek, nebo to tak to tak není, ale já víceméně dost často vypínám tu kameru dřív, než bych třeba chtěl, protože nechci, aby tam bylo slyšet, jak tady lidi pokřikují, nebo tak, takže. Jako nepotkal jsem jich do té doby, vlastně až ty studenty, jak jsem říkal, jsem nepotkal nikoho, ale teďka se to nějak začíná množit, no, uvidíme až na pancíři, jak to bude, jestli bude lanovka chrlit nějaký lidi. Jsem to propočítával, bude to 18 km ta cesta. Tady zase jiný panoramata, teď jsem se krátce jenom rukou pokynutím pozdravil náčelníkem tady horské služby šumavské s panem Andurou. A je tady zbarvený borůvčí. To je hřeben jezerní stěny, jezerní hory, tam je špičák, já to zkusím přiblížit, je vidět ta rozhledna, ale ona není rozeznat moc od stromů. Tady je něco vidět.
Já vidím prd, protože se dívám proti světlu. A tady to zajedu, to je velký hovor. Typický vyžaduje nejvyšší voda Šumavy. Tam je pancíř, tam půjdu. Tady je pustina, planina po Kirilovi, tady to všechno bylo zalesněné. To právě bylo, když jsem tady tenkrát bloudil, tak jsem prostě z toho byl jen, protože pancíř vidět nebyl. A tady jsem s toma nevěděl, kde jsem prostě. To bylo popadaný všechno. Vyhlídce 77 kroků, tak to je ubíháme. Nádherný panorama tady. Tady vidět tam vzadu ten ostřejší kopec, to je Bobín dokonce. Nevím, jestli to... Já nevidím vůbec nic proti tomu svíčku. Bobín, další tady ty šumavské kopce, Bobín už je vlastně mimo Šumavu. Tady je vidět ten, to panorama je tady vyfrézovaný do dřeva. Antigl. To je ten Bobín tady, jak jsem říkal. Poledník. V těch místech, kam se teď koukám, kdyby bylo fakt jasno, tak je vidět pára stoupající nad Temelínem. Jo, takže dneska není tak moc vidět, ale krásně zbarveno všechno. Krásně zbarveno to ještě není, to kecám, to bude tak, to nevím, nic nedělá. Ale už je to takový do podzimu. Takže panorama stojí za to. To ještě takhle malinko zhlídnu. Jezerní stěna, špičák, schovaný strvava, teda ostrý javor. A já tak přemýšlím, že mi mrzí docela, nevím, jestli ještě pojede Michal Anděla zpátky s tím autem mozorské služby, protože jsem si vzpomněl na seriál Policie Modrava a kdyby mi to bývalo napadlo dřív, tak jsem ho poprosil, aby zastavil, že jsme se jenom pozdravili, jenom jsme si pokynuli rukou. Známe se už strašně, protože já jsem tady bydlel a on tady pracoval jako hraniční policie dřív. A v tom seriálu vlastně je to auto a tam jezdí náčelník horské služby javorský a v minulém díle, před minulým díle zemřel na emboli, protože vytahoval někoho od vodopádu, já strašně tam pod ostrým a zranil se lehce nějak, ale umřel na emboli, takže jsem si chtěl udělat srandu, jak Michalovi je, jako když ho dělají mrtvýho ve filmu. No, nevím, jestli půjde zpátky, on to spíš objíždí asi, ale byl to ten, takový ten transit, myslím, že to je Volkswagen, ten malomodrý. Takže náčelník horské služby žije, ten byl praticky. Není od pana Soukupa hezký, že ho nechal umřít. Další figura, to si vzpomínám, že jsem na Šumavě, tak zase bych neřekl, že plácám, protože já se s těma lidma znám a znám třeba osobně pana Kincla, potkal jsem se s ním párkrát v životě přes svého kamaráda a spolupracovníka bývalého Milana Hampla, který tady učil na učilišti se mnou. A je to pán, který už je starší o 10 let než já, ale je to velký sportovec, velký lyžař, je zář fakt vynikající
A tak ten někde si dvakrát jsme se spolu bavili, takže znám pana Kincla, to je ten pán takový, ten pešatý, co vůbec nevypadá jako pan Mrkvička. A má ten pořad po zmizelý Šumavě. Tak toho tu nepotkáme, protože ten je na kašperkách, ale tak jenom jsem si vzpomněl. To je poslední stoupání dnešního dne na vrchol Pancíře, kde bude strašně lidí. Lanovka tam končí, moc se mi tam nechce, ale chci splnit tu cestu, takže tam jdu. Jednou jsem tu vyplašil laň, která jsem ještě víš, blízko Pancíře. Mám tak kilometr stoupání před sebou. Tak tam budu asi jenom točit a nebudu mluvit, protože tam budu mluvit jiný za mě. Tak tady jsem vystoupal na Pancíř v té chatě a je slyšet a vidět, že tu bude život, takže to bude teď bez komentáře. Směr polom, Falkenstein a tak dále. Chata na Pancíři. Tolik lidí tu není. Lanovka fachčí, vidíte? Proto ty davy. Potkal jsem jenom směrem jedním lidi. Tím se dvě nikdo nešel. Tady koloběžkáři se snaží se zdolu vyndržet palce, když se půjčou koloběžky. Mě to trošku přeskakuje, protože si to předávám v ruce. No já půjdu tady v kus pod Lanovkou na Železní Rudy. A ta na Pancíře z druhé strany. Cikády řvou. Takže pokud bude ještě něco zajímavého, tak se ozvu, jinak se jde kus pod Lanovkou, pak se jde kus mimo Lanovku a už jsme v Rudě, tak za půl hodiny zhruba typuju přímým tempu. Vzpomínám si na místo činu pachatele za starou Lanovku. Ne pachatele za starou Lanovku, ale na místo činu na pachatele a za starou Lanovku. Zase, to asi si někdo nemohl trefit na sedačku, zřejmě. Lanovka je tady už hodně, hodně let. Už někdy z konce 70. začátku 80. let.
šlapal jsem to tu na kole silničním z Rudy, nechal jsem se vyhecovat na různý blbosti. No jo, to jsem byl mladší. Tady je stanice lanovky za těma stromama. Hofmanky se to jmenuje, já tady stojím kvůli tomu, že tady je vidět na Javor. Ale je to přesně, jak jsem předpokládal. Na schromáždí se tady vždycky určitá skupina, pak to zapnou a pak to vypadne ani třeba 50 lidí nebo kolik nahoru. Že mě to pak staví, nevím. Javor, vrchol Javoru. Mimochodem, zase to byly smráďata, tak 10-12 let. Tady bych jedna, dvě třídy. Nevím, co se děje, že na státní svátek takhle taky hafa dětí. Pochopitelně, že lanovky si občas vyplivnou, nebo něco hodí. Prostě takový běžnej ten kolorit dnešní. Mladých některých neříkám, že všech, ale hlavně mě jako z mýho hlediska poznamenanýho životně tím, že dělám dětma fascinuje, že poslední jede učitel s učitelkou nebo co to je a prostě nebo křiknou je, přitom opravdu házeli dolů nějaký odpadky, nebo já nevím, prostě se to střádali a bavili se tím, nevím. A chytejte někoho za prdel, když on je na lanovce 5 metrů za vám, nad váma. A to jen tak pro zpestření. To je Šumava. No tady pokračuje cesta do Železní Rudy. Taková, nechci říct nezáživná, protože v lese záživím všechno. Táčkové zpívá, jak slyšíte, jak na hře. Různý druhý stíkolek, pěnkovo a tak dále. A já předcházím několik skupin lidí. Dost často čurajících, jako když jsem šel z Ostrýho. A stejně je to jistě zdravím, já se tomu směju s tím zdravením, protože je to přijaký komický. Teďka třeba jsem zdravil nějaký manžel. Byli Češi přes seba, byli českého, to mi neodpověděli. Prostě mě ignorovali. Takže už na to vystarol, abych někoho zdravil. A ukázal jsem takový průřez cesty na tajním rybem šumavským, co za chvilku budu v Rudě. Možná, že udělám nějaký fotky v Rudě, nevím ještě. Bude vidět na Javor a jestli půjdu dát něco na zub nebo do nějaké restaurace, jestli budou otevřený. A mám za sebou, no budu za svým druhou 18 km. Za 3, 4 hodiny, za 4 a půl hodiny to budu mít ujetí tak na celý ten úsek, včetně těch zastávek a focení nebo tak, takže slušně jsem si náknul na čerstvém vzduchu. O lidech jsem se přesvědčil, že jsme pořád stejný. No, to je tak asi všechno. Někdy zase při nějakém videu, kdo bude chtít koukat a poslouchat, tak se učím. Jdu zrovna s čurem. Takže se ještě v krátkosti vracím. Poloučení. Předešel jsem všechny čurající a nezdravící. Potkal jsem se s bývalým spolupracovníkem a teď jsem se rozhodl, že asi nepůjdu dolů do Rudy na jídlo jako, nebo prostě do hospody nějaké. Půjdu tady na Belvedere. Teď jsem na Belvedere, jinak tady jsou sezdovky takový. Na Belvedere je pivovar mimo jiný a tam vaří pivo rudský. A já si ho budu dát, doufám, že tam bude místo, protože to je hodně líp. A když tam nebude místo, tak z té čutorice mám vodu. A nevypil jsem jí, tak vyleju vodu. Nechám si natočit rudský pivo. Dělají asi 4 druhy. Abych nemusel pít a potom koucký. Když nevylučuji, že si ho dám taky. Takže to už je dneska opravdu všechno. Já jsem rád, že jsem
vlastně den takhle se rozhodl až ráno, nebo hned dopoledne na poslední chvíli, na poslední možný vlak, který byl to stát. A zase se dlouho na Šumavu nepodívám, protože je to tu moc přelidněné.